jsme udělali pro novináře ukázku, která byla spojená vlastně s výcvikem skupiny speciálních činností. Prováděli jsme záchranu z vody a prováděli jsme záchranu ze střechy. Záchranná služba Libereckého kraje má působnost po celém Libereckém kraji. Máme 14 výjezdových stanovišť. Leteckou záchrannou službu používáme v případech zásahu v nedostupném terénu. Pár slov k vrtulníku. Jedná se o momentálně nejmodernější a řekl bych, že nejlepší vrtulník pro potřeby letecké záchranné služby. Vrtulník se jmenuje EC-135, váží zhruba, letová hmotnost je necelé 3 tuny, 2800 kg, lítá průměrně rychlostí 220 km v hodině, průměrně má dolet až 600 km. Nahlášení požadavku na vzlet tak je zhruba za minutu ve vzduchu, takže to je neuvěřitelná rychlost. Alpin pro nás jako pro záchrannou službu v podstatě na zakázku ušilo oblečení, které záchranáři používají, takže já si myslím, že tady je perspektiva na nějaké další spolupráce v budoucnosti.